Teď jsme se ještě podívali na takzvanou protiinflační politiku. To znamená, my jsme si pozdání říkali, že může existovat inflace, která jakoby se nemusí v té ekonomice dobře projevovat. Ano? To znamená, že existují vlastně určité nástroje, jak tu inflaci, to znamená, jak řečeno, růst té cenové hladiny, stlačit jakoby zpátky. A to si právě teď ukážeme, jaké ty metody vlastně k tomu existují. První je takzvaná monetární restrikce. Co to znamená? Tady vlastně máme trh peněz, ano? Tohle to je nabídka peněz, tohle to je poptávka po penězích. Tady máme M, to znamená množství peněz, ano? M jako money, peníze. A tady máme I, což je úroková míra. Tady máme ten náš klasický obrázek, agregátní poptávka, agregátní nabídka. Tady je produkt Y a tady je P, cenová hladina. Jo? Tak, teď v podstatě o co půjde. Teď jsme jakoby tady v tom grafu, tady, jo, kde se poptávkou penězích protne s nabídkou peněz. To znamená úroková míra je na úrovni I1. Jo? Tak, to bude výchozí jakoby situace. Tady zase ta výchozí situace bude tahle. Má nějaké P1, jo, cenová hladina na úrovni P1 a produkt na úrovni Y1. Jo? Tak, to bude naše výchozí situace. Teď z nějakého důvodu, dejme tomu, dojde k růstu agregátní poptávky. To znamená, AD se posune z AD1 na AD2. Jo, mohlo třeba dojít ke zvýšení těch vládních výdajů, jo, nebo k něčemu jinému. Jo. U agregátní poptávky jsme si to probírali, jsme si říkali několik důvodů, proč to vlastně může takhle vzrůst. Jo. Takže prostě došlo k vzrůstu agregátní poptávky z AD1 na AD2. Jo. Když se na to podíváme, hlavně s ohledem na tu cenovou hladinu, co se stalo? Cenová hladina vzrostla z P1 na P2, jinak řečeno došlo k inflaci. Jo, a dejme tomu, že to se v podstatě v té ekonomice třeba nelíbí centrální bance. Jo? Centrální banka je v podstatě taková ta nejvyšší banka v té ekonomice a ta centrální banka může ovlivňovat množství peněz v ekonomice, to znamená tuhle tu nabídku. A ta centrální banka si řekne, že teda když vlastně došlo k této inflaci, to znamená zvýšení té cenové hladiny, tak si vlastně řekne, že sníží množství peněz v ekonomice. Jo? Za chvíli si ukážeme, proč to udělá. To, že sníží množství peněz v ekonomice, v podstatě znamená, že vydá ty tzv. Dluhopisy, to máte cenné papíry, jo, na kterým bude třeba, řekněme, 100 korun. Najde nějakého člověka v té ekonomice, řekne, hele, chceš ode mě koupit ten cenný papír? Ten člověk řekne, jo, tak ta centrální banka mu ho dá a ta centrální banka dostane tu stovku, jo, za kterou vlastně ten, na kterou jakoby byl napsaný ten dluhopis. Jo, na tom dluhopisu byla právě stovka. Tak vlastně tu, ten dluhopis, jo, na kterém je stovka, dá tomu člověku v té ekonomice a ten člověk jí za to dá 100 korun. No a ona je uloží do banky, takže stáhla peníze jakoby z ekonomiky. V té ekonomice je teď méně peněz. To se vlastně projeví posunem z MP1 sem na MP2. Ano, ale co se stalo? Proč se to banka udělala, to centrální? Protože vidíte, že teď jsme probnula se tady, kde se poptávka protne s nabídkou. A úroková míra vzrostla. Co to znamená? No, že tadyhle, při téhleté úrokové míře, řekněme třeba 5%, bych si já došel do banky a řekl, hele, půjčte mi, jo, řeknu 100 korun. Oni řeknou, dobře, my tě půjčíme, ale bude to při úrokové míře 5%. Jo? To znamená, že v budoucnu nám tu stovku vrátíš, co si půjčíš, ale ještě 5% navíc, to znamená ještě 5 korun, 5% z té stovky. Já řeknu, dobře, tak OK, to beru, to není tak zlý, tak si půjčím stovku a v budoucnu tu stovku vrátím, plus ještě 5 korun, jo? 5 korun, to je těch 5% úrokový míry. Jenže teď je úroková míra vyšší. A já teď přijdu do té banky a řeknu, hele, půjčte mi stovku. Oni řeknou, dobře, ale úroková míra je 10%, za budoucnu nám vrátíš tu stovku, plus ještě 10%, to znamená ještě 10 korun. A já řeknu, no tak na to mám kašlu. Jo, to prostě, jo, to si prostě nepůjčím, to už je moc, jo, těch 10 korun navíc. Jo, to znamená, jak roste úroková míra, tak to vlastně znamená, že klesá, no, znamená růst úrokové míry, růst I, znamená, že klesá spotřeba, protože lidi, běžní lidi si prostě půjčují míň a tím pádem nakupují třeba míň jídlo, že jo, kde ty peníze z té banky si půjčovaly třeba na jídlo, jo, takže klesá spotřeba, to znamená, lidi poptávají míň, jo, statku a služeb, to znamená třeba míň chleba, míň rohlíku a tak dále, jo, protože si nepůjčují si peníze z té banky, takže klesá spotřeba, a také z té banky si ale nepůjčují firmy, jo? To znamená, firma tam přijde a zase zjistí, že prostě úroková míra je teď
10%, tak řekne, no tak za to si nepůjčovat nebudu, to je moc. A ty peníze si nepůjčí. A proč si ta firma chtěla ty peníze půjčit? Aby třeba investovala do stroje, to znamená, aby nakoupila stroje. A tomu se říká takzvaná investice. To znamená, že klesají i investice. Jo? Takže klesá je vlastně jakoby poptávka po, řekněme, jídle, to znamená, to je C, to je ta spotřeba, a klesá i poptávka po strojích, to je vlastně to I, ty investice. Takže klesá poptávka, jo, po jídle, po strojích, takže poptávka se vrátí zase zpátky na tuhle tu cenovou hladinu. Jo? A zase je všechno v klidu. Jo? Proto vlastně ta banka, jo, provedla tu monetární restrikci. Restrikce znamená, že vlastně ubere ty peníze v té ekonomice, to zvýší úrokovou míru, banky poskytují vlastně úvěry za vyšší úroky, tím pádem lidi i firmy si půjčují míň, takže vlastně klesá poptávka, jo? No a po strojích, po jídle, jo? Po všem, na co si ty lidi prostě půjčovali od té banky, protože si teď nepůjčujou. Jo? Takže poptávka klesne z AD2 zpět na AD1 a opět budeme tady, jo, na P1. Tak. Jo, to znamená, že to klesne z P2 na P1. Jo? Takže takhle se to vlastně dá vyřešit. Jo? To je takzvaná monetární restrikce. Teď se podíváme na druhý případ, to je vlastně takzvaná fiskální restrikce. Jo, fiskální restrikce. Tu monetární restrikci vlastně prováděla Česká národní banka, respektive centrální banka, která se v České republice nazývá Česká národní banka. Tuhle tu fiskální restrikci tu provádí vláda, ano? Vždycky, když je něco fiskálního, tak to dělá vláda, jo? Jo, tady máme zase Y, to znamená produkt, tady P, cenová hladina, tady si zase hodíme to AD a S. Jo, agregátní nabídka, agregátní poptávka. Jo, tak. A tady budeme zase předpokládat, že jsme tady v tom výchozím bodě. To znamená cenová hladina P1, tady Y1. Jo? Tak. A tady v podstatě budeme předpokládat, že zase z nějakého důvodu došlo ke zvýšení poptávky. Z AD1 na AD2, jo? Je třeba zrostla spotřeba, jo? Nebo cokoliv. Tak. Tím pádem vlastně zrostla cenová hladina z P1 na P2, tím pádem došlo k inflaci. A teď ta vláda se na to dívá a říká si, no tak to bychom to mohli nějak jakoby stáhnout zpátky, ne, aby to zase bylo P1, aby vlastně k té inflaci jakoby nedocházelo. No a ta vláda v podstatě může například snížit vládní výdaje. Jak jsme si říkali, vládní výdaje v podstatě třeba znamenají, když vlastně ta vláda chce nakoupit ty počítače do škol, tak je vlastně poptává, že jo, protože je chce nakoupit. Tak ta vláda si řekne, no tak je přestaneme poptávat a ta poptávka klesne, jo, protože ta vláda vlastně sníží poptávku po těch počítačích, tak vlastně poptávka v celé té ekonomice klesne vlastně o tu poptávku těch počítačí, jo. Takže vlastně, když vláda jakoby sníží tu poptávku po počítačích, tak ta poptávka v té ekonomice se začne vracet zase zpátky. Z AD2 na AD1 a to bylo způsobeno tím, že právě poklesly ty vládní výdaje na nákup statku a služeb, jo, pokles GA, to je právě jakoby ty vládní výdaje na nákup statku a služeb, to jsou právě ty, třeba ten nákup těch počítačů, jo. To znamená, kdybych chtěla prostě nákupy počítače a dala za ně milion, tak ten milion, to jsou ty vládní výdaje. A teď si řekne, no tak na to kašlem, jo, tak ty počítače nechcem, jo, ten milion si necháme, jo, takže vlastně ten milion se nebude vydávat, tím pádem klesnou ty vládní výdaje. No a protože ty počítače už nechce ta vláda, tak klesne poptávka, jo. AD2 na AD1. Jo? Kde vláda vlastně jakoby omezí tu poptávku po těch počítačích, jo? Tak v té ekonomice vlastně dojde k poklesu té poptávky. Jo? To je agregátní. Jo? Z AD2 na AD1. Tak. No a teď si podíváme ještě v podstatě na třetí věc. Jo? Třetí věc, to je v podstatě takzvaná cenová regulace. Jo, zase nakreslíme si ten náš graf. Produkt Y, P, cenová hladina. Jo, zase agregátní nabídka,
Jo, agregátní nabídka, agregátní poptávka, jo? Tak, jo, tady v podstatě to jakoby, ten graf bude jenom tak jako názornej, jo, to znamená, jsme tady, ta jedna. Jo, když vlastně dochází k cenové regulaci, tak to znamená, že může dojít k takzvanému zmražení cen, jo, to má zmražení P a zmražení mest, jo, to má zmražení cen a zmražení mest, jo. Co to vlastně znamená? To vlastně jakoby znamená to, že kdyby třeba ten graf byl takhle a z nějakého důvodu se třeba zvedla AS, jo, nebo měla by se zvednout AS, to znamená, kdyby třeba přišli lidi, jo, ty zaměstnanci a řekli, hele, navýšte nám mzdy, jo, tak jsme si říkali, že navýšení mest se, se vlastně projeví, takže AS se šoupne sem, jo, to znamená, kdyby se to jakoby šoupnul sem, AS1 na AS2, a tím pádem by došlo ke zvýšení cenové hladiny, jo, to znamená ke zvýšení jakoby cen, vlastně těch statků a služeb v té ekonomice. Jenže když vlastně platí cenová regulace, což jsme, jak jsme si říkali, to je třeba to zmražení cen a mest, tak ty mzdy nemůžou zrůst, to znamená, ta AS se vlastně takhle posunout nemůže. Jo? Tím pádem ta AS bude pořád na té úrovni a bude pořád P1, jo? V té ekonomice. To samé, kdyby třeba došlo k růstu toho AS z nějakého jiného důvodu, ne z důvodu růstu mest, jo? Prostě by rostly, já nevím, třeba ceny ropy, jo? Tak to by to AS vlastně zase šoupalo takhle. Jenže problém je, že by musel dojít ke zvýšení cenové hladiny, že pokud je cenová cena, jsou ceny zmražené, to znamená, že nemůže dojít ke zvýšení P. Jo? Takže i takhle se to v podstatě dá regulovat, jakoby, že to musí říkat cenová regulace, že to V, ty mzdy a to P se jakoby zmrazí, takže se nesmí jakoby šoupat. Jo? Nesmí se prostě měnit, tím pádem se nebude měnit to P. Jo? Protože růst těch mest může vlastně způsobit právě tohleto, to znamená, že to P zroste. Jo? Ale v tomhle případě nemůže, protože V nemůže růst. Jo? Kdyby z jakýkoliv jiného důvodu mělo to P vzrůst, tak to taky nemůže být. Jo? Kde P prostě musí být podát stejný, protože je zmražený. Jo? Tak. No a to pozdraví teda znamená, že to P a V jakoby se jako měnit nemůže. Jo? Takže to V nemůže způsobit změnu P. No a když ty odmyslíme ty mzdy, tak vlastně ani to samotný P z jakýkoliv jiného důvodu se prostě měnit nemůže. Jo? To je vlastně cenová regulace, znamená zmražení P a V. To zmražení cen a zmražení mest. Tak, no a teď ještě ukážeme čtvrtý, což je vlastně takzvané odstranění očekávání. Odstranění očekávání vlastně to právě souvisí s tou setrvačnou inflací, jak jsme si ukazovali. Je opět produkt Y, jo, tady P, cenová hladina, jo. Tady LAS, která je neustále na úrovni potenciálního produktu, zvá Y s hvězdičkou. To je nějaký křivý, co? Tak, jo, teď tam dáme to. SAS a AD. Jo, u té setrvační inflace jsme si vlastně říkali, že já jako pracovník teď očekávám nějakou tu inflaci, tak vlastně chci navýšit mzdy. Navýšení mest vlastně posune SAS sem, to znamená dojde k navýšení cenové hladiny, tím dojde ke snížení produktu, to se zase nelíbí vládě, takže ta zase zvlíší vládní výdaj nákup statku SAS, to znamená, bude chtít nakoupit víc počítačů do škol, tak se zvedne poptávka. Jo, a jakmile se to vlastně takhle zvýší SASM a ADSM, tak vlastně skončíme tady, jo, a to má vyšší cenová hladina, jo. To znamená, SAS by se šoupla takhle, protože chci zvýšit mzdy, protože mám to inflační očekávání, protože očekávám, že dojde k inflaci, jak chci navýšit mzdy, jak jsme si říkali. To vede k tomu, že se zvýší cenová hladina, jenže poklesnu produkt, jo, to se nelíbí té vládě, tak zvýší vládní výdaj na nákup statku a služeb, to znamená, bude poptávat víc počítačů, jak jsme si říkali, takže AD se šoupne AD1 na AD2. Jo, a to znamená sem. Jo, takže dojde vlastně k ten produkt je podán na stejné úrovni, ale došlo k inflaci.
A jak tohle to odstranit, je právě to, že čím to začíná ta setrvačná inflace, která vlastně takhle pokračuje zase dál a dál. Jo, pořád znova, jak jsme si vysvětlovali. No to je vlastně začíná tím, že já jako pracovník mám nějaký to inflační očekávání. To znamená, očekávám teď, že je teda toho 1.1.2011, očekávám, že v tomto roce dojde k inflaci třeba, jo, řeknu 10%. Jo? A tím pádem chci navýšit taky mzdy o 10%, protože všechno bude dražší o 10%. Jo? No a když se takový tohleto očekávání podaří odstranit, jo, což je právě ono, odstranit toho očekávání, tak vlastně ty mzdy neporostou, tím pádem se nebude snižovat produkt, tím pádem ta vláda nebude vlastně zvyšovat tu poptávku, aby ten produkt zase vrátili zpátky. Jo? Takže stačí odstranit očekávání. Jo? A jak se to dělá třeba centrální banka, to v podstatě dělá tak, že ona provádí takzvané cílování inflace. To znamená, ona, je to jako kdybych já prostě říkal, hele, teď je 1.1.2011 a očekávám, že bude inflace třeba 10%. Teď za mnou přijde ten člověk z centrální banky a říká, my hele, uděláme ale cílování inflace, to znamená, my jsme se prostě dohodli, že tu inflaci budeme držet na plácnu 0%, jo, aby prostě k té inflaci nedocházelo. Jo, a tím pádem odstraní to moje očekávání, pokud já jim věřím, že jo, a pokud jim teda věřím, tak to odstraní ty mé očekávání, protože si teď řeknu, já jsem si myslel, že bude inflace tenhle ten rok 10%, ale centrální banka jakoby řekla, že to bude držet na nule, a já jí věřím, tak v podstatě nebudu chtít navýšit žádný mzdy, protože ceny statku neporostou. Tím pádem nedojde ke zvýšení SAS, tím pádem nedojde ani k následnému zvýšení toho AD, protože by pokles produkt. Jo, takže AD se taky nebude zvyšovat. Tím pádem se to jakoby celý naruší a vůbec té setrvačné inflaci nedojde. Jo? To znamená, že se odstraňuje očekávání a to právě centrální banka dělá vlastně takzvaným inflačním cílováním, že vlastně jako tu inflaci drží v nějaké mezi. Jo? O cílování inflace se ještě budeme bavit. Jo? Takže i odstranění očekávání vlastně znamená, že jakoby nebude docházet k té setrvačné inflaci, jo? Kterou to jakoby všechno začínalo. Takže to v podstatě teda byla protiinflační politika.